kopřivnické školy přivítali 2. září 248 prvňáčků. Na páteční akci pro mladé Zapoj se padl český rekord. V rámci Tatra Veterán Rally Beskydy do Kopřivnice zavítalo 144 veteránů. Folkové léto na Hukvaldech nabídlo Pokustón i Tomáše Kočka. Do konce září je v proskleném pavilonu k vidění výstava rokové šlahouny. Pěckovický triatlon byl letos poprvé určen i pro děti.